Rukama! No, už mi natáčí. A s čím? Musím vám odnést do chatky, pojď nám pomoct. Nepůjdu, já jsem ho srovnala jednou fackou, počkej. Dej, ty tam vytáhl za nohy. Já za ruku. Dej, duši. On není lehkej, on je lehkej. Zavízni mu je. Jo, dobrý. Válečky budou. Válečky ne, za uši. Ne, válečky. Za uši se dává krásně. Nebo za uši na straně. Musíš takhle. Jo, ta prdel, když sedíš na hlavě. Jak válečky, udějte mu je někdo na to. A ty tě požádáme. Ty zase jednou fackou spadnou na zem. Pojď nám ho odnést k němu na chatku. Kurva. Pokud to slyším, mu teda to seděl. Tak jak se ti líbí? Souboji. Tak co po souboji? Máš tu tady já půjdu na tebe. No, a tady Řekni mi, jak to cítíš? Blbě. Jak se cítíte po souboji? Šoustaj se. No nejsem. Herma prodící ke mně. Tohle večera z Vegapta taky mám vás natočený, jo? Proč? Ale zajít dobře. Nepojď. Nefotím, já točím. Hej, zajít si dal na hlavu předtím. Ne, jenom na záda. Jenom na záda. Les. To jsem nechtěla, ale ne. Ale i sluší. Pojď šepice. Hej, zajít si budeš heret. Puš mi šepici. Já ti hned vrátím. Prosím. Jsi sám. Hej, hop, Vole, hop. já jsem udělal ty, když on se svůj dobu šupe. Já jsem mu říkal, ať se stane, že mu dělám pupendu. A dal jsem mu 2 Jí sluší. Ale na hlavu si nedá, když vykoukáte, víte. Potom ti to je sám a všichni to tam byli, klidně si zeptej, že jsem Co? dal 2 malý rány. Komu? No a co, tak to dal malý, že to je taky malý kluk. Jak to vypadá? Komu? Kterým já si to nenatáčím. Já to nenatáčím už, jak dávno. To nešlo jinak co. žádná nic. No co je? No, Danielo. To vypadá Castro. Tak. Máš tu šepici, co tu taky? Jo, ale Puš mi. proč? Prosím. Ty chceš půjčit? Jo. Puš mi. Počkej mi, vlastně. Tebe nenatáčím už.